Dámy a pánové, vítáme vás v rychlíku číslo 875 ze stanice Praha-Vršovice do stanice Brno-Hlavní nádraží. Bližší informace týkající se jízdy vlaku naleznete v mobilní aplikaci Můj vlak nebo vám je podá vlakový personál. Přejeme vám příjemnou jízdu. Příští stanice Choceň, pravidelný příjezd v 19 hodin 24 minut. Dámy a pánové, rádi bychom vás informovali o zahájení prodeje drobného občerstvení formou pojízdného minibaru. Vybrat si můžete ze sortimentu cukrovinek, teplých a studených nápojů. Bližší informace o nabídce služby ČD Minibar najdete v nabídkovém lístku nebo vám je poskytne obsluhující personál. Jménem Národního dopravce České dráhy děkujeme za pozornost a přejeme příjemnou cestu. Dámy a pánové, následuje stanice